Já jsem koukal, že velká šaráda byla to vaše rozloučení, to bylo nějaký krásný, tam to bylo plno lidí, to bylo asi 35 tisíc lidí. Věřte, že jsem nebyl takový fotbalista, abych měl tam tolik, ale nebylo to úplně o mně, bylo to o vzkříšení toho stadionu za Lužánkama. Já byste využil toho, že se obnovoval. Držíme vlastně, a to je taková historka, držíme vlastně krásný rekord, protože my jsme prodali 22 tisíc vstupenek a tam bylo 35 tisíc lidí. Řekněte mě, v Guinnessově knize je někdo takové, komu přišlo 13 tisíc lidí někam na černo? Takhle, já bych vám řekl, že jste si tam prohlídli zblízka českou šedou ekonomiku. To je dovednost, kterou nám nikdo nevezme.